Tak první urbex v Jizerkách. A tenhle domeček mě tady vábí už mnoho a mnoho let. Pokaždé, když jdu okolo a na prodej, vidíte to. Opravdu to je už tak 15 let, co kolem mě chodím a vždycky se kochám. A dneska to vypadá tak, že možná budu mít štěstí, že se mi naskytne ta možnost tam vstoupit. Tak pojďte se mnou, je to autenticky. Přesně jak říkám, buď mě někdo vyhodí, nebo tam někoho potkám. A nebo něco uvidím. A já za to moc děkuju, protože pokud se mi to naskytne tam vstoupit, jo, tak den před mým dnem D, tak to je skvělá, skvělá zpráva. Tady kopřivové pole a nevím, doufám, že tu není studna, ale asi tady někdo chodí, možná tam někdo byl. Tak doufám, že tu nikdo nespí a že na mě nic nespadne. Jej, Danánko, pojďte se mnou. Jo. To vypadá slibně, tady naproti je chaloupka, nikdo tam. Děkuju. Pane Bože, děkuju. Jizerské hory. Stoletý urbex. Dobrý den, je tu někdo? Já vstupuju. Au. Hele, vidíte, tady je chaloupka. Dobrý den. Tak přátelé, 15 let chodím okolo. 15 let jsem sem nemohla vstoupit. Teď tu jsem. Dobrý den. Já doufám, že se nikde nepropadnu. Je vidět, že tady přespávají asi místní. No. Tak to je zážitek. Ale tam nádherná skříň. Děkuju. Pane Bože, že na mě nikdo nevyskočí. Já se kochám okýnkem. Jediný, co bojím, že ty podlahy asi nebudou možná moc festový. Je to velice starý dům. Jako jdeme dál. Já děkuju těm, kteří sem vlezli přede mnou a nějakým způsobem to otevřeli. Dobrý den, je tu někdo? Podívej. Je vidět, že to je vyloupené v podstatě. To je bláho, tamhle se dajte ještě nahoru. Jestli to dneska přežiju, tak už všechno. Já opravdu jdu opatrně. Hele, tady je vidět, že... Děkuju. Ale se pak dostanu na zahradu a je vidět, že tady opravdu zůstalo to, co tady bylo. Ostatní si někdo odnes. Já jsem nečekala, že se mi stane tenhle zázrak. To je nádhera. To je další dárek narozeninám. No tak se o mě říkejte, že jsem prdlá. Ale mě to je úplně jedno. Tenhle dům, už to znovu opakuju. Tolik let a teď se mi otevřel. Není to boží? Vidíte to. A tady vlastně to bylo všechno rozkradené. Co tu zůstalo, si mnozí odnesli. Což mě mrzí. A to je jedno, já jsem vevnitř. A to je nádherný život. Tak, svítí sem sluníčko, tak... Pokud tam budete mít záblesky, to video nebude asi tak suprový, abych si představovala. Jsme v urbexu. Tak přátelé, a já se pokusím, nevím kam výjdu, ale pokusím se po těch schodech jít nahoru.
Držte mi palce. Tady je ještě nějaká komnata. Je bláho. Víte, je tu tma. Ano, tak tady jsem nahoře místnosti. No, ty schody snad mě podržej. Vypadají dobře, tak jdeme, pojďte se mnou. Kdybyste slyšeli ráno, tak padám. Dobrý den, je tu někdo? Vlastně lezu do patra. Neboli na půdu možná. Vidíte, jdu fakt opatrně. Je tu někdo? Jsem nahoře. Jo, jsme na půdě, to je nádhera. Hele. Venku je takových 35, 36 a takže možná funím. Se omlouvám, jsem na půdě, já se pokusím jít ještě kousek dál, že tamhle je nějaká nádherná postel. Držte mi palce, jestli propadnu, tak se zabiju. Hele. Vidíte to, jak je to starý? Nade mnou je ještě pod střechou. To je úžasný. Tentokrát jdu velice opatrně. Opravdu velice opatrně. Ale k ty posteli se chci dostat. Zatím všechno drží. Máte to autenticky, máte to přímý. Tak to je boží. To je božský. Ještě kráčím dál. Já jdu fakt pomalinku. Tady máte čelo ty postele. Pane Bože, děkuji. Pamatujete si tyhle ty slamníky? A zase se jenom tak pro sebe zeptám. Kdo tady asi žil? Kdo tady asi žil? Tady. Třeba. Ležel na posteli, hele, že to jsem. A děkuji. Tady máte úplně starý kamna. Mě docela mrzí, že to někdo vykrát. Logicky, že tady byli lidi bez domova a takže si vypůjčili, co potřebovali. A tak já se vracím zpět. Nevím, jestli se dějí zázraky. Zázraky možná přitahujeme. V podstatě zázrak jsme my. My tím, že si ho vytvoříme. No. On nespadne z nebe. My si ho nějakým způsobem tím, že si to splníme a vejdeme, tak ten zázrak vlastně se stane. Dneska se stal, pamatujete? Kvádle madrace. Děkuju. Děkuju. Tak já jdu s váma pomalu dolů. Opravdu pomalu. Schody jsou příkré. Tady je takovýhle nádherný zábradlí. A tak já se ho podržím. Tak vidíte, jak jdu bokem. Já jsem šťastná. Ach bože, Evo. A promiňte, to je samomluva. Ne, asi si možná někdo to pochopí, že pokud kolem jedné věci chodíte 15 let i víc a že se vám najednou stane, že do ní můžete vstoupit, podívejte se tu nádheru, tak to je prostě radost, štěstí. Já nevím, já mám tyto dny teď, zase se budu opakovat, před mým vstupem do další dimenze svého života, tady, na Polubním, opravdu zvláštní a jakoby řízený.
něčím, někým. Prostě všechny minulosti, které byly, se mi plní. A to je prostě zázrak. Zase můj zázrak. Tady je sklep, tam nepolezu, jo. No, to si neveme to video, tak se omlouvám. A já se podívám z druhé strany ještě do ty zahrady. Tak ahoj. Domečku, děkuju. Děkuju, že jsi mě pustil k sobě. Děkuju moc. A přiznám se, že se budu bát, až sem jednou zase přijedu. Aby nebyl zbouraný. Ta cedule na prodej, tam opravdu je 20 let i víc. Tak a já teď vcházím do zahrady, vlastně z druhé strany, tohle urbexu. Tak a tady vlastně máte tu chaloupku takhle. Hele. Nevím, kdo se o to postaral, ale pro mne, když by to tak nemělo být, že to otevřem a vyloupíme, tak pro mne děkuju. Já to teďko se pokusím, jestli tady projdu. Jo. To je prostě úplně chaloupka z pohádky a já jsem šťastná. Promiňte, já jsem šťastný člověk. Já se vystačím. To je samomluva, neposlouchejte to. Jdeme dál. Hele. A já si to sfotím tady odsud, to je úžasný. Já to slovo nemám ráda, pak ho používám. Podívejte se. A opět děkuji. Jsem mezi kapradinama, tak staré a nové. A já odcházím na další průzkum nádherných Jizerských hor. Slyšíte ptáčka? Tak to byl urbex v Jizerských horách. Nečekala jsem a ano, děkuju moc, děkuju, že jste se mnou byli a pro dnešek ahoj. Tak domečku děkuju a že jsem tam mohla být v tomhle roce 2021 po mnoha a mnoha letech a že jsem trošičku vstřebala do sebe minulost těch, kteří tady žili. Doufám, že ty tady zůstaneš, krásko domečková, protože do Příchovic patříš. Děkuju moc. Děkuju.